Nazdar, vítám vás u dnešního videa. Já jsem Alkan a v dnešním videu se podíváme na jednu hodně nechutnou věc, která se teď nachází na mapě. Nejsem si úplně jistý, zdali nám na ní vyjdou goldy, protože mám jenom 1258, měl jsem našetřený 10 000, ale ty mi zmizly. S tím, že pokusím se to udělat aspoň takhle, nebude to úplně v topu kvůli těm goldům. To je hrozný, já jsem si našetřil tolik goldů na content videa, protože jsem to chtěl s nima používat, ale bohužel to nejde, takže feels bad man, budu moc rád, když na tohle video už teď hodíte like, aspoň jako trošičku útěchu pro mě, a vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití a já vám ukážu jedinou a tu nejlepší metu, která je teď v té hře, takže jdem na video. Takže přátelé, na moji strategii je zapotřebí spadnout. Teď si nejsem jistý, kámo, jestli tady Brutus vylepšuje zbraň nebo ne, ale dneska jsem točil videjko a vím, že 100% tady vylepšuje zbraň ten John Wick, takže skočíme si tam. Protože vy to asi vidíte na náhleďáku anebo v názvu videa, dneska budeme hrát full P90 build, což bude dost zajímavý, bohužel mám na to, jak jsem říkal, jenom 1200 goldů, takže nevím, jestli na to výjdu s vylepšením, uvidíme, ale zkusím aspoň minimálně mít kámo 3P90, abych vůbec absolutně nemusel přebíjet, myslím si, že to by nám mělo výjít. Jednu P90 můžu získat vlastně od toho Ragnaroka, což je dobrý, a zároveň vezmu nějaký bounty a tak podobně, takže měli bychom jí vyjít, nevím, když tak to natočím na dvakrát třeba, jo, když se najednou v polovině videa změní najednou počasí za mnou, já budu mít jiný oblečení, jiný hadry na sobě, jiný účes, tak sorry, ale prostě nevyšly mi goldy, Fortnite mě vzalo. Ragnarok může být jenom tady, ne, na místě, jo, on nikde jinde ani nemůže být. Že tady je 100% spawn rate. Myslím, že přátelé, to je další věc, kterou jsem vám chtěl oznámit. Tenhle skin, pokud ho máte, to je nejlepší skin ve hře v aktuální chvíli. Protože na sněhu jste neviditelní. Na sněhu vás prostě nikdo neuvidí. To je úplně bombastický skin. Nejsou tady žádný shieldy, nevadí, nedá se nic dělat. Jdeme rychle vzít káru. Kde je ten? Kámo, normálně bountyna. Zjistila, že na ní máme bountynu, tak zalezla do weepingu se schovat za stromečky a do křivíčka. Já ho musím vyzvat, kámo, aby jsme měli P90. Ok, to by bylo. Chtělo by to ještě ideálně dvě SMGčka najít teda tady. Nice, bountyna je mrtvá. Škoda, že neumřela před chvílí, že bych si v ní vzal další bountynu. Není tady žádný SMGčko na zemi pro nás, co? Aha. Yes, kámo. Yes. Tak víte vy co, kámo? Nepotřebuju tu tacku vlastně. Máme P90. Já nic nepotřebuju. Wow, podívejte se tady na ty čestky. Tohle je hotovej, kámo. Drop pro všechny, kámo, nadšence. Lol, legendary AK, kámo. Tenhle barák tady docela často mění, jsem si všiml. Tady nedávno byli sněhuláci nahoře. Teď tady místo sněhuláků jsou čestky, kámo, to chceš? Je tady furt to? Je to tady furt ta spolupráce s Rocket Leaguem. Tak hele, Johnny Wicku, dej mi bountynu. Rozhodně na tohle, 50 goldů a 145 goldů na tohle. To je docela v pohodě, to je docela OK, tady je tlumený SMGčko, to je blbý, to mi nechcem. Shockwave já budu potřebovat, s shockwavama mi budeme dávat brutální lasery, když se shockwavem na dně. Kamo, kolik to stojí na zlatou, mám to hecnout na zlatou? Kamo, ne, hele, je to první hra, nebudu to hecovat, protože kdybych umřel, tak jsme v háji prostě. Chci hrát na jistotu, tak, to bychom měli. Bylo by dobrý, kdybychom měli 3P90, ale tak zatím to nejde. A to nám vyjde vždycky, hele. Naše první oběť, dámy a pánové, připravte se, teď vám ukážu neskutečnou nechuťárnu, to nám více jí čeká. Dobře, byl to bot. Ale to je jedno, ta lyžařka nám chce sundat asi airdrop. A ten airdrop, my máme od toho Ragnaroka za úkol, otevřít airdrop. Kámo? Tak to bylo jak hustý. Tady máme když tak třetí P90, kámo, let's go. Ty vole. Och, kámo, tak P90 je prostě v topu. Těžce v topu, kámo. Já nemusím přebíjet, kámo, tolik P90.
Yes, easy 90 goldů, kámo, ještě máme víc, než jsme začínali a máme 3 P90. Je mi líto těch frajerů, který potkám. Počkej, proč jsem si nevzal? To vypadá, kdyby týmovali, ale potom šli do, i do sebe naštěstí. Jo, dobrý, tady je benzínu dost. Kdyby to se ovládalo jenom myší a ne VSAD a bylo by to lepší jako myší. Ono je silný ovládání VSAD a myší je strašně slabý. I když ono, když naletíte ze zhora, tak máte pak asi jako dobrý míření na ně, když letíte ze zhora. Jdem to zkusit. Kámo, ta si říkala, co to bylo, kámo? Proč nikdy nepřebyl? Proč nikdy nepřebyl? Ty vole, to je dobrý! Kámo, what the fuck? Já vám říkám, před chvílí jsem točil jedno video. Měl jsem tam totální najeťáky a nemohl jsem vyhrát. Jak je možný, že teď jsem měl několik botů ve hře? Nevadí, jako já si nestěžuju, nestěžuju si. Kdybych vyhrál hned první hru, OK. Jako co si budem, tohle kombo do boxu. Co dělá? Klidu. Počkej, počkej, pojď, 1v1. Ok. Au. Ty vole, nechápu, jak jsem to přežil. Já už neměl přebitý žádný P90, kámo. Nevěděl jsem, kterou mám do fullu, kterou ne. Jsem je přehazoval moc rychle. Ty krásu, já měl dva poslední náboje. Ty vole, not even close, baby. Not even close. Kámo, jestli vyhraju hned první hru, tak to prostě... To je prostě... Lol, chudák. Já nemám shockwavy už, teda bouncery. Chceš spamovat? Chceš spamovat? To nechceš, kámo, proti mě ne. Ty vole, dal mi dobrou. Kámo, tady jsou samý snipeři v téhle hře, mi přijde. Kámo, on mi dal bombu. Poslední dva proti nám, zabijem oba. A jenom si potvrzujem to, že tohle kombo je nejlepší. Chill out, man, nefajtěte se. Hele, to je stejný skin jak já, kámo, tak to bude try harder. Protože ten skin je neviditelný. Ten skin je neviditelný na sněhu. Dobrý, už zmatkuje. Už neví, co má dělat. Aj vaj. Tak se vyléč, já si přebiju. Pojď, kámo. O round 2. Ty vás zase mi dali docela, kámo. To chce úplně do boxu, kámo. Holka. Takže ty chceš spam, jo? Já nevím, jestli... Já nemám... Já mám třeba to jenom... Kluzu si vypijem, bej. Rock, paper, scissors. GG, kámo. Hele, já si myslím, že tím, že jsme vyhráli hned první hru, přátelé, jsme se jenom potvrdili to, že tohle kombo je neskutečně OP. Pokud to budete hrát v duech nebo trích, double P90 nebo triple, nedej bože, že byste získali 3, máte jasný zaručený Victory Royale. Je to prostě
proti tomu se neustaví člověk. Když budete dva a když budete mít dva double, že nebudete přebíjet, kámo, 70 nábojů. To je, nemám slov. Hele, napište mi, co si o týhle metě myslíte vy, jak se vám líbí P90, já jsem strašně rád, že je přidali do nový sezóny, když je trošičku nerfli těma nábojema, že mají menší zásobník, ale je to v pohodě. To asi bude v dnešním videu všechno, já vám děkuju, že jste to dokoukali až sem, přeju vám krásný dne, mějte se krásně, čau čau.